kraje, než půjdete rovnou na věc. Co jste si pro nás dnes přichystali? Je to Láska a my dva. Láska a vy dva? V jedné písni, nebo jsou to dvě rapové písně? Jsou to dvě rapové písně. Dobrá, bude nám zpívat o lásce i o těchto dvou mužích, sami oni dva, Martin Ferenc a Jan Ferenc, žáci základní školy v Rabšachu. Ale byla. Myslí na tebe jen, milovat je krásně, není to věčný, s láskou to má každý těžký. Jako milujte, nepodvádějte to radši malujte, mi záje krásně, já to vím, ty to víš, je to pěkný, že o někom víš, láska je super, tak si ji váš, je jich těžký dostat, tak se sakra znáš, zažij ty emoce, vodit se za ruce, vidět se s někým zase po roce. Milovat je krásný, není to věčný, když to pocítíš, to rád nebyl přesný, když tě někdo má rád nebo ráda, neznamená to, že ti lidá záda, ten pocit necítíš každý den, když někdo myslí na tebe jen, milovat je krásný, není to věčný, s láskou to má každý český. Takže dělejte něco dobrýho, nebo krásnýho, smyslýho, nedělejte nic tajnýho, víte, co je nejlepší, to přece ty. Já i ty, jsou to pěkný pocity, tak dávajte pozor na cici, jsi třeba fakt perfektní dozor. Milovat je krásný, není to větší, když to pocítíš, to je tebe přesný, když tě někdo má rád nebo ráda, neznamená to, že ti hlídá záda, ten pocit necítíš každý den, když někdo myslí na sebe jen, milovat je krásný, není to větší, to co má každý těžký. Teď každý, kdo to zná, pojďte s náma. Milovat je krásný, není to věčný, když to pocítíš, to je tebe přesný, když tě někdo má rád nebo ráda, neznamená to, že ti lidá záda. Abych tady sám mohl být tu nejdíl. Nebojím se drastu, co mě napadne. Já si se jde tu, než nám hodně upadne. A si se nikdy nerozpadne. Takže máme všechno v hlavně. A všechno na naší straně. A za náma celý R.A.V. šak. Protože na tebe nás není fakt. Takže to je pěkný. A zvědně tvoje pohyby. Pohyby v naše stylu, naše míru. Mě to všichni zvědňu. Všichni čeká, až já ven výjdu. Já nemám na vás, ej mami. Že máte nám strach. Nemám žádnou starou, každý doby tu má vás, protože nás doby styl, na který se lepí, jak je, začne proč? Proto, tohle je mý děko, nechce malý dítě, co se zrovno, po něčem o mě něco bělo, a přitom tak to i mělo. My dva, a naše dama je ty, my dva, dorazí nás krety, yeah, my dva, a nás doby styl, aha. Mitva, tady bude co nejdýl. Tak jsem Mitva, naši nové stylu. Moje pojme je kdyby ne stylu. Dáme ho to všechno, co je v našich silách. Nechci to pokřádnej kniha. Všechno je to o srdce. Tak proč já jsme svoje těmu.
že to v Rabčách už je, dokázali i žáci základní školy, pojďte k nám, pánové. Pojďte k nám, pánové, pojďte k nám.